Ulice Černokostelecká v pražských Malešicích má hned několik zajímavých míst, byť se to na první pohled nemusí zdát. Hned na začátek je nutno zmínit, že touto ulicí projížděla jedna z prvních číselně označených linek, konkrétně linka 111, která v zastávce Černokostelecká navazovala na zde ukončenou tramvaj. Také je třeba zmínit ústřední dílny, které byly otevřeny v revolučním roce 1968 a s nimi jsou spojeny další dvě zajímavosti. Jednak prodloužená trať Černokostelecké, která s ohledem na to, že končí ještě před obcí Štěrboholy, nemá prakticky jiný význam než obsluhu těchto dílen, a druhá podobně nevýznamná stanice metra depo Hostivař z roku 2006, kterou po dvou letech opustili příměstské linky od Říčan a přesunuli se na Háje. Nebýt jak ze Štěrbohol, patrně by stanice depo Hostivař byla využitá méně než Radlická, což už je co říct. Ale tato recenze není ani o depu Hostivař, ani o tramvajové trati k ústředním dílnám, ale o této autobusové zastávce, která je v této ulici poblíž nevlaze proslulé ulice Průmyslové. I když to není úplně přesné, zastávka se nachází v místě, kde se kříží ulice Průmyslová s ulicí Černokosteleckou, a aby toho nebylo málo, ještě je tu jižní spojka. Čili jen z popisu plyne, že okolí zastávky nebude zrovna nic moc. Co ale člověka možná zarazí víc, je smysl této zastávky. Zejména v dnešní době. A ano, do roku 1985 tady patrně vůbec žádná zastávka nebyla. Podle všeho vznikla až spolu s Průmyslovou ulicí. Proto asi taky má zastávka vybudované zastávkové zálivy. Ale proč tady vůbec mít zastávku? Je to snad kvůli dílnám, které jsou poblíž? A ty jsou přece daleko lépe obsluženy zde ukončenými linkami 5 a 95. Že by snad přestup na linky jedoucí po Průmyslové, zastavující v nedaleké zastávce Radiová? Dobře. A tyto účely splní poměrně stejně dobře i zastávka ústřední v nedalekých Štěrboholech. A to i s bezbariérovým přestupem. Snad obsluha spalovny? To je ale asi lepší dojet linkou 223 na zastávku Perlit a odtud dojít pěšky. Nebo je to snad obsluha odlehlých částí ulice Radiové? Nutno říci, že vyšlapané cestičky, které zvláště v deštivých dnech nejsou nějak extra průchodné, nasvědčují, že k těmto účelům zastávka zjevně slouží. Je ovšem otázka, jestli tyto cestičky nevznikly spíš proto, aby se lidé vyhnuli zdlouhavému obcházení. Pokud se podíváme na samotný charakter zastávky, tak oba dva směry jsou vybaveny zastávkovým zálivem, přístřeškem, stejně jako bezbariérovým přechodem, který je ale dost nevhodně umístěn směrem do centra. Problém je dán tím, že je těsně před spojením obou směrů ulice Černokostelecké, která je násilně rozdělena kvůli přemostění trati k ústředním dílnám. Toto ovšem znamená, že auto přijíždějící směrem od centra je opravdu špatně vidět. A to i v případě, že jede předpisových 50 km/h. Otázkou tedy je, za co vlastně dává této zastávce procentuální hodnocení. Obávám se, že každé procento je spíš symbol dobré vůle. A nedivil bych se, kdyby někdy v budoucnu došlo ke zrušení této zastávky. Tak snad za tu blízkost ústředních dílen 10%.